Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím z kopce, zrozen se od 18. dubna do 13. května a některým z vás tedy přeju všechno nejlepší k narozeninám, možná vlastně všem, protože siderický kompas na květen se nám publikuje už 15. dubna, takže vlastně všem skoucům přeju všechno nejlepší k narozeninám. Tak se podíváme. Co tu máme na skladě pro vás? Co pak dostanete za dáreček? Jste zvědaví? Takže dáreček vlastně to je pro skopce. No. T-
Tak to bych se snažil najít něco pěknýho. To bych se snažil, co? Tak uvidíme. Ale taky oslavy tu máte jako centrální kartu, takže je vidět, že si to pěkně oslavíte všechno. Zajímavá je tahle trojice karet, která představuje rodinu. Matku, otce, dítě. A to, co je na tom zajímavé, je, že každý z nich má zcela jinou energii. Matka je královnou holí, takže je hodně pracovitá, je hodně svědomitá, hodně zapálená do věcí, které chce dělat, je hodně sebevědomá. Otec je tady jako velmi citlivý, vnímavý, něžný. A dítě je tu zaměřené, řekněme, chtěl se mi říct, že je vlastně kalkulačka, že všechno počítá. Trošku mi to připomíná, když jsem byl malej, tak jsem prodával losy, který jsem vyráběl ze stravenek na obědy. Dokážu si představit, že tohleto dítě má podobné záliby, že se snaží vydělat. Když tady otec je takovej nepraktický, máma furt v práci, tak komu si mám říct o peníze? Takže to nastavení mi přijde, že je přinejmenším zajímavý. Jo? Ale mně přijde, že je v souladný, jakože to není špatně. A konec konců král a královna nám stojí tváří v tvář. Možná by ještě lepším postavením bylo karet toto, kdy jsou tváří v tvář a jejich centrem zájmu je to dítě. Tady to dítě není jako centrem zájmu. Nicméně, protože to je obecný výklad, my nevíme, kolik tomu dítěti je, jestli mu je 17, nebo 13, nebo 4. V každém případě, může mu mít 9, je tady poustevník. V každém případě to dítě se cítí samo, jako vystrčeno na okraj. A nemá moc peněz, to je zajímavé, nemá moc peněz, takže ono skutečně přemýšlí o tom, jak ty peníze vydělat a jak je získat. Možná od rodičů nedostává žádné kapesné, možná, že rodiče chtějí, aby se něco to dítě vydělalo nebo nějakým způsobem je získalo. Na druhou stranu to dítě má finanční jako myšlení, takže to není, že by bylo úplně hloupé, nebo přijde mi říct, že není ani líné konec konců. Možná rádo spí, možná ho ráno mají problémy rodiče vytáhnout z postele. A v každém případě, to, co tady ale je vidět, je, že teď všichni něco spolu slaví. To, že tady pod tím máme Boha rohlíčku, jak rozdává ze své nekonečné kapsy peníze panu Rohlíčkovi a paní Rohlíčkové, může znamenat, že tady se oslavuje splacení nějakého dluhu. Na druhou stranu, protože to je obecný výklad, může to znamenat, že na oslavu se vydávají nějaké peníze, které vlastně ani nemáme. Které dítě nemá. A možná, že tomu dítěti se chceme něco dopřát. No, a co se týká té maminky tady, tak ona potřebuje hodně jako pozornosti. Ale chodí mi, že tu pozornost si jako vyžaduje v práci. Chodí mi, že je ve vedoucím postavení. Má se hodně ráda. Ona tam nějakým způsobem úkoluje, rozdává úkoly. A ten manžel tady, nebo ten přítel tady, to už je jedno, jestli ten manžel, přítel, ten tady má tendenci rozhazovat něco, co nemá vlastně. I mi chodí, jestli on náhodou není ten typ člověka, který jde na předváděčku hrnců, anebo odnese jich domů víc, než vlastně ve skutečnosti potřebuje. Nicméně to je nějaké jeho nastavení. Tady to dítě, mimo to, že rádo spí, pokud je starší, může uvažovat o koupi auta. A může se to tomu dítěti honit hlavou.
A teď je otázka, co se vlastně slaví? Slaví se ty narozeniny? A slaví se narozeniny vaše nebo dítěte? Nebo partnera? Koho narozeniny se slaví? Co se bude dávat za dárek? A když jsme u těch dávání dárků, vidíme, že je to dárek, který je nad finanční možnosti celé téhle rodiny. A vrátím se k tomu autu. Možná se tady uvažuje o koupi auta. Které to dítě, nevím proč, potřebuje víc než ty rodiče. Možná, že někam dojíždí. Možná dojíždí někam strašně daleko na internát. To už by muselo být dospělé dítě na studiích. Jo. Ale dejme tomu, protože to pořád to je obecný výklad, může to být skutečně dospělé dítě, které potřebuje auto. Takže když se teď vymaníme z toho pojetí dítěte jako z nedospělého dítěte, tak pak je vidět, že dítě tu strašně moc řeší auto, na které nemá peníze. Na kterému něco chybí. A potom to dítě zvažuje, jestli dorazí nebo nedorazí. Že tam hraje roli vzdálenost. Chlupatá hůl, která je tadyhle na té kartě, mě vede k zamyšlení chlupatého zvířete. Něco ve smyslu. Že ještě přiveze sebou něco chlupatého, takže to může být tak jako třeba já mám Amálku, tak to může být, že má prostě svého pejska, kočičku, které potřebuje dát do toho auta a přivést. No je to zajímavý. Takže žena, která se snaží získat pozornost v práci a teď mě ještě chodí, a co když se jedná o starší pár, vzhledem k tomu, že tady máme dospělé dítě. Pak ta žena může být velmi dryáčnická doma, velmi jako prosazující nějaký řád. A ten muž tady může být jako, řekněme, velmi submisivní. Jo, vůči té partnerce. A ta submisivita je založená na nedostatku peněz. Pokud by on měl víc peněz, tak možná je víc na koni v tom vztahu. Takže ještě jednou. Dítě nemá peníze, muž jich nemá tolik a žena, ta jich má ze všech nejvíc. A teď si v tom jako libuje. Libuje si v tom a vlastně si říká, že se má dobře. U toho dítěte mi chodí, že si svítí na cestu jako ten poustevník tou lucernou. Zajímavé je, že ta lucerna má vlastně v tarotu tady podobu Joni. Že si svítí na cestu jakoby svým ženstvím. Takže to, pokud je to muž, syn, pokud je to syn, svítí si na cestu svým ženstvím. A pokud by toto byla dívka, dcera, pak by mohla využít jakoby své nějaké krásy nebo přirozené přitažlivosti. Spíš přirozené přitažlivosti, protože poustevník má určitou moudrost. Na druhou stranu, teď když si vezmu toho poustevníka, poustevník je přeci jenom starý. Takže se tady může skutečně jednat o dospělého syna nebo dospělou dceru. Takhle vyjevily karty. Ne, je to zajímavé. Tak hlavně to všechno dobře oslavte. To je to nejdůležitější. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.